No tak ten třetí týden jsme odbyli tedy hodně rychle, tak teď přijde ten čtvrtý, to vzkříšení. Jaké pak jsou obrazy vzkříšení? No v katakombách je to symbolicky, že? Daniel v jámě lvové. Ty lvy nemohli pozřít Daniela. V Německu je taky nějaký velice starý oltář, kde je Samson, jak bojuje se lvem. Druhá taková symbolika je David a Goliáš. Goliáš symbol smrti a David ho přemůže. Kde velice zřídka je anděl, který zabíjí faraonova syna, ten syn faraon, faraon symbol ďábla a jeho syn, tedy to by byla smrť. No ale nejstarší obraz vzkříšení je sestup do pekel. Teď to je to článek víry. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých. Tak víme, že v katechismu se páni katecheti potí, aby dokázali, kde ty předpekla jsou, že to nebylo pravý peklo, že to bylo jenom předpekly, kde byli ti spravedliví a tak dál. Celá ta geografie dává má veliké potíže. Ale velice to rozvádějí syrští otcové, protože ti jsou v semické mentalitě a ti to naprosto chápali, těm to nebylo vůbec žádná potížné. Nám v evropské mentalitě už to máme vizuálně a geograficky, tak je to tak trošku těžké. No ale co to je to pekel, vstoupil do pekel? No to je hebrejský šeol, smrt, vstoupil do smrti, vstoupil do smrti. No a je to aplikace tedy principu kristologického. Co Kristus na sebe nevzal, to nemohlo být vykoupeno. No tak musel na sebe vzít narození, aby vykoupil práci, musel vzít práci, aby vykoupil smrt, musel vstoupit do toho smrti, do té smrti. No tak tedy je to celkem jednoduchá věc. Kristus vzal na sebe smrt a smrti přebyl smrt. Tedy ten vstup do smrti, ten tedy znamená už automaticky vzkříšení. Pěkně Jevdokimov rozlišuje, říká, dogmaticky je vzkříšení na Velký pátek. Fenomenologicky zjevení vzkříšení je na neděli, že to je zjevení, že se vzkříšení už zjevilo. Ale na Velký pátek už je hotové, poněvadž smrti je přebita smrt. No a teď pochopitelně tato jednoduchá pravda, dogmatická, ta je tedy rozvinutá v apokryfech a v kázáních a tak dále do hodně takových rozmanitých barv. No tak ten šeol to podsvětí, ta smrt, ta se přetuje jako nějaká potvora, která svými chapadly posahuje do celého světa a všechno chce zachytit a ten ďábel, který všechno je. A teď tedy říkají otcové, ten ďábel, když viděl, že Kristus káže, no tak byl rozuřený, ale říká si, no nic, za chvilku já ho zabiju a dostane se do mé moci. Poněvadž tak proti němu pobouřil ty farizeje a to všecko a tak dál a teď ho zabil. A ďábel to znamená chytrý, diabolos znamená chytrák, ne? Chytrák. Říká, chytrák udělal hroznou hloupost, ač on připustil do říše mrtvých živého. Kristus jako člověk umřel a vstoupil do říše mrtvých, ale jako Bůh nemohl umřít, tak tam přišel živý a rozlámal ty brány pekel. No tak proto je vždycky namalovaný, jak ty brána pekel je tak složená ve formě kříže a Kristus na tom stojí. A říká tedy, on přechytřil chytrého. Staroslovensky se to říká perechytril chytrago. No chytrý to je ten ďábel, ne? A přechytril chytrého tedy. No a druhá taková pěkná parabola je třeba u svatého Efrema, jak tedy Bůh hledá ztraceného člověka. A pořád se ptá Adame, kde jsi, pořád se sestupuje do dějin. A pak najednou Adam říká, já jsem se skryl před tou tváří až tam, kde mě absolutně nikdo nenajde. Do údolí stínu a smrti. A Kristus odpovídá, já tě najdu i tam. A sestupuje do pekel a podává Adamovi ruku. No a to je to
dojemné setkání prvního Adama a nového Adama. Adama tělesného a Adama duchovního. Tak se setkávají a zůstává život. A Eva je činou namalovaná vedle, pokud má sepnuté ruce a říká, já jsem byla stvořena jako matka živých a rodila jsem jenom mrtvé. Ode dneška začínám být zase matka živých. A pak jsou tam ti proroci a králi a tak dále a tak dále. Tak tedy sestup do pekel znamená vzkříšení. Že? Jak z toho vznikly ty moderní obrazy, kde Kristus nesestupuje do hrobu, ale utíká z hrobu. Je v 9. století jedna velká afreska v Cařihradě, kde jednou nohou vstupuje a druhou už vystupuje. Pak už došel až na dno, tak teď už začíná vystupovat, že? Až do nebe. Když už sestoupil, tak jednou nohou je ještě pořád sestupující a druhou nohou je vystupující. A později to bylo tak, že už to sestup už tam vůbec se vynechal a jenom Kristus vycházející z hrobu. Smrt mě nemohla nic udělat a proto vystupuje z hrobu jako už tedy začátek výstupu na nebe. Tedy ty nové obrazy mají původ v tom starém, tedy v tom starém sestupu do pekel. No tak to je ta stará koncepce, tedy jak si představovat vzkříšení. Zajímavá je maronická liturgie. Maronická liturgie, ta má pořád a pořád ohlasy Bílé soboty. Protože říká, my žijeme v tajemství Bílé soboty. Už Kristus Pán nás vykoupil, už jsme vzkříšení z mrtvých, ale ještě to není vidět, má se to ukázat až tu poslední neděli, že ne. Tak my teď žijeme v Bílé sobotě. No a to je takové pěkné, v liturgii se stále vrací to Bílá sobota, to tajemství. No a teď, co se týká reflexe na vzkříšení, jestli vás to neunaví, tak bych vám podal reflexi Solovjova, ta je velice krásná a byla vlastně určitou tragédií jeho života. Samozřejmě je to trošičku spekulativní, no tak jestli vás to hodně namáhá, tak si z toho nic nedělejte, vyspěte se zatím, ne? Já budu pokračovat, ne? Ale šlo by to asi takhle. První konstatace, kterou je, že křesťanství je boj proti zlu, které ovládá celý svět. To bylo zážitek jeho života. On totiž pocházel ve zbožné rodiny. Dědeček byl kněz, babička byla velice zbožná, pak tedy rodina a tak dále. Otec byl historik, ale taky zbožný. A vychovaný tedy velmi zbožně. No a když přišel na univerzitu, tak ztratil víru, protože to bylo tenkrát minulém století, darwinismus a všechny ty pokroky v Petrohradě a tak dále. A on říká legračně, když jsem porovnával předpotopní katechismus mé babičky a ty předpotopní potvory Darwinovi, tak ty potvory Darwinovi to vyhráli. To se mi zdálo vědecké. Zatím ten předpotopní katechismus, tedy ten se zapomněl. A bral to tak vážně, že se stal ateistou a spálil dokonce ikony. Představte si to pohoršení v rodině, on spálil ikony a vyznával, že to je zásadní ateista. Ale to dalo to kratičkou dobu, velice kratičkou dobu, akorát tak v pubertě, ne? No a potom našel znovu víru. A teď mu řekl, jaká je to škoda, že tolik mladých lidí chodí na univerzitu, a ztrácí víru, právě ti profesoři a tak dál, ateisté, všecko. A čím to je? No to je to, že ta víra je v takových předpotopních formách, a takových ty babičkovský všelijaký a tak dál. Bylo by potřeba tu víru dát tedy do moderního šatu. No a začal o tom mluvit. A pováč byl velice schopný a znal přírodní vědy a filozofii moderní a tak dál, no tak začal kázat o křesťanství tohletou formou a aplaus na univerzitě byl ohromný. Ne? Všichni říkali poprvé, no, ale celkem se nikdo neobrátil. Všichni pleskali, ale že by byl nějaký veliký návrat do církve, to se mu nestalo. A tak časně přišel na nápad, čím to je, že já jsem tu víru našel, a oni ji nemůžou najít zpátky. A říká, no protože já jsem byl vychovaný ve věře, já jsem ji ztratil jenom na čas. Ale oni nikdy ve věře vychovaní nebyli.
A tak v té druhé periodě jeho života on snil o tom, že udělá novou, že se zbudí nová římská říše, že bude křesťanská Evropa, tak se také sjednotil s katolickou církví, že a tak dál a tak dál. A měl velmi mnoho styků s arcibiskupem Strossmayerem v Jugoslávii, ten byl jeho přítel veliký, že. No a tedy zkrátka snil o tom, že se udělá křesťanská Evropa, že papež bude řídit všechny křesťany a tak dále. No, on to samozřejmě spousta všelijakých potíží a dokonce i ze strany katolické, tedy ze strany katolické mu nevěřili a ten jeho ekumenismus považovali za heretický. Strossmayer se ho stále zastával, ale to bylo všechno to, co převzal druhý vatikánský koncil, tak to na něm viděli všechno černě, tak on byl velmi zklamaný. No a pořád říká, čím to je, a říká, tady je skutečné zlo. Ve světě je boj dobra a zla. Taky má, on měl často vidění, no tak také to vidění ďábla a tak dále, tak jedno v Egyptě, když se to Arabské pouští a jedno tedy to. Takže skutečné zlo. A říká to zlo, to začíná už od samého počátku tím Darwinem, bojem o život. V přírodě všecko tedy bojuje o život, ten silnější tlačí toho slabšího. Větší kamen potlačí menší kameň, větší zvíře se žere menší zvíře, tedy zvířata se požírají, rostliny se přerůstají a tak dále. Ten boj o život darwinistický, on byl velký darwinista, evolucionista, říká to, ukazuje, že v té přírodě jenom takový jde ten boj. A proti tomu boji říká, no co s mužou kázání o lásce. Ti křesťanští kazatelé, kteří kážou tak krásně v lásce, že by se na tom plakalo, ale ve skutečnosti, když káže jeden kazatel, tak vytlačí druhý od. Vymlčte, teď kážu já. A zkrátka, i ten kazatel o lásce vytlačuje druhé kazatele o lásce a nedá se nic dělat. Jenom to má jeden háček, že pojď v přírodě je pořád boj, no tak z toho boje je smrť. A všichni se vybíjejí. Vybíjejí se navzájem. Protože pořád se bojují, no tak se navzájem vybíjí. Pořád vždycky děláme hranice, odsáď až hranice. Ale ty hranice přerůstají, protože lidé na jedné straně se množí, vždycky končí nějaká válka mírem, rozdělí se hranice a za 10 let už ty hranice neodpovídají. Protože na jedné straně jich víc a na druhé straně málo. Zase nová válka a tak dále. Existuje věčný boj na světě. Tak říká, ať děláte, co děláte, s tím se musíme smířit, že ve světě je zlo a že to zlo proniká všude, projevuje se jako boj o život. Teď přijde druhá věta. A druhá taková konstatace je, kdyby bylo jenom zlo, tak už by svět dávno neexistoval, už by se vybil. V přírodě musí být také dobro. A jak se projevuje to dobro? No to dobro se projevuje s tímhletím, zákonem účelnosti. Říká, podívejte se, letí nějaký předmět a letí mi proti obličeji, tak vůbec bezmyšlenkovitě už nastavím ruku. A proč nastavím ruku? Ať příroda ví, že oči jsou daleko důležitější než ruka. Že? Tak se okamžitě zase. Nebo v přírodě světlo potřebují květy, potřebují listy a teď mají najednou dozrát plody a list opadne, aby to slunko mohlo padnout na ty květy. No tak nejenom Darwin, ale také Linné, v té době byl Linné, ten velký přírodovědec. A ten říká, že v přírodě je účelnost, že ta jedna část ustupuje té druhé. A tak také ta samičí matka, ta se obětuje pro ty mláďata. Když vidí, že by byly mláďata napadeny, nebo ptáček, tak o čem ptáčí matka a tak dále a tak dále. Tak říká tedy ta účelnost, že jedno ustupuje druhému, aby to důležitější mělo víc místa, to je dobro. V přírodě. Tak v přírodě je zlo, to je boj o život, a v přírodě je dobro, to je účelnost. A protože lidé pozorovali přírodu, tak si udělali morální zásady. Zlo znamená přebíjet druhého a dobro to znamená obětovat se.